Ahoj, jmenuji se Stanislav Brázda a jsem studentem Masarykovy univerzity v Brně. Mám za sebou již mnoholeté zkušenosti jako instruktor snowkitingu a kiteboardingu a také instruktor lyží a snowboardu. Co se týče mého studia, úspěšně jsem loni ukončil studium učitelství tělesné výchovy pro střední školy a letos mě čeká ukončení studia management sportu na Masarykově univerzitě. Mezi mé záliby patří sport, cestování, kultura a počítače. Co se týče sportu, v zimní období dělám tyhle sporty. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party. No a v letním období zase tyhle sporty. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party. And everyone who knows us knows. Proč bych já měl být součástí vašeho týmu? Myslím si, že umím komunikovat s lidmi. The next point why I can be really good for you is my communication in English. I spent half year of my study in Norway. I studied their program Outdoor Life in Winter Time. The next experience with English is from England and Greece, where I was on summer working holiday. The other reason is my organization skill. I spent 2 winter seasons where I organized snowkiting courses on Veselský kopec. I would like to work for your company in Brno. Tak co myslíte? Hodím se vám do vašeho týmu? Já doufám, že jo.